Dámy a páni, príjemný dobrý večer, dovolte mi privítať vás na dnešnej tlačovej konferencii reprezentantov Spartak Trnava a Meška Žilina. Vítam hostujúceho trénera pána Franca Adelára a takisto aj domáceho Pavla Leticha. A je tu aj kolega Roman Grešo, taký dvorný tlmočník pána trénera, takže bude tlmočiť najskôr priestor pre hostujúceho trénera. Nech sa páči, pán Adelár. Good evening, everybody. It's not easy to win a game when you play with one man less. Je jednoduché zvíťaziť zápasy, keď hráte o jedného menej. But we did, and I have to make a very big compliment to my team. Thank you very much. Ale my sme to dokázali a musím zložiť týmu veľký kompliment. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, Pavel Hortich. Tak musím hráčom poďakovať za obrovskú vôľu, obrovskú sahu. Myslím si, že dneska tam bylo i víc fotbalovosti než v jiných zápasech. Bohužel šli jsme do vedení, ukrásně střele a dostali jsme poměrně lacené branky během krátkým rozmezí, který nás vrátil do reality. Hráči se snažili první poločas to utkání zase zvrátit na svoji stranu. V kabině bylo cítit, že to chtějí druhý poločas. Šli utkání naplno, bohužel nebylo nám přáno dát branku na vyrovnání, eventuálně vlastně do vítězství. Byly tam dvě sporné situace, kdy Janečka vlastně střelil branku, pravděpodobně offside, neviděl jsem z pozice. A o tom ještě jednou jsme to na málem otlačili, ale brankař soupeře byl dneska proti tomu, aby jsme remizovali nebo vyhráli a prohráli jsme. Ďakujem pekne. Priestor pre vaše otázky. Keby nám pán Adelár vysvetlil, ako to myslel s tým, že o jedného menej. Nechcem, je to na vás. Dobre, aj to odpoveď. Nech sa páči. Ďalšia otázka. Ako vidíte premiéru svojho brankára a podiel na výhľadu? Tak byla to pro doba veľmi ťažká situace. Naštěstí tam je také dva základky, které nás se chytil. A co se týče branek, tak tam určitě bych ho nevinil. První byla střela, kterou on dokázal vyrazit. Bohužel nikdo z hráčů nezachytil dorážku. A druhá byla nepříjemná zkoumáž, že to jako on taky jako kupský měli, ale útočník soupeře byl důrazný, strčil tam hlavu. Asi myslím, že na to, že to byla jeho premiéra v velmi těžkém zápase, kde je to ještě o to horší, že vlastně soupeř prakticky až na dvě situace, ze kterých dal branku a pak jednu situaci, ještě tuším Barčíková hlavička, prakticky toho moc neměl a to proto Volmana o to těžší se soustředit a balony, který měl, pochytal, působil dobře, určitě pro něj příjemná premiéra z pozice výkonu, ale každý by chtěl ve svý premiéře vyhrát. Budete si ho představit další zápas? No, určitě. Liberecka vyhořel. Bylo by to pro nás všechny složitější, ale znovu říkám, doba je pracovitý, kdyby byl každý hráč takhle pracovitý na Slovensku, jako je pracovitý doba, tak by slovenský fotbal byl postavit na dnešní nás. Ďakujem, Peťo Šurín. Čo vidlo trenér Adelár k tomu, že zaradil 17-ročného Lupča do týmu? Majú a disadí to line-up Lupčo. I told before that for me it's not a question about the name or about age. It's about quality and what I see in training sessions. Povedal som to už viackrát aj predtým, že pre mňa nie sú dôležité mená ani vek, ale videl som ho hrať a pripravovať sa na tréningu a preto som sa rozhodol nasadiť. And today Lucho played his first game and I was not surprised that he played this quality game because I saw it already in the training session. Lucho hral prvý zápas dneska za tým a pre mňa to nebolo prekvapenie, že ako hral, pretože som ho videl ako v tréningovom procese, je to výborný hráč. Ďakujem. Sú ešte nejaké, nech sa páči, Miško Zeman. Pán Hoftich, tá situácia v ústve je dosť zlá, keď to povie mierne, čo sa týka výsledkov a tabulky. Čo sa dá robiť v tých zvyšných zápasoch, jestli aby
začal Ústo vyhrávať, bodovať, aby nestretil kontakt s tým Ústo, aby dva by. Tak noví hráči nepřijdou, to je jasný. Nikdo jiný uvidíme. A co se týče nás, tak my jsme, jako já zastřením to, že prostě i po těch událostech, které tady byly, po těch nepřísných výsledcích, mužstvo dokázalo, prostě dneska charakter dokázalo prostě hrát i v nepříjemné situaci, fotbal, nasazení a byly tam vidět zbabělý výkony, nikdo se neschovával, každý chtěl hrát, každý to chtěl zlomit. Pokud na to navážeme v dalších zápasech, pevně věřím, že se mužstvo zvedne a dokáže to, ale samozřejmě chtěli jsme bodovat dneska, chtěli jsme vyhrát dneska. Šli jsme za tím jako realizovat, jsme udělali maximum pro to, aby jsme mužstvo dostali, nabudili, hráčů to bylo cítit, bohužel výsledky to nenese. Můžeme jednu věc. Mali jste nějaké ultimátum od jisté extrémné skupiny fanoušiků před tímto zápasem? Ovplyvňovalo to nějak mužstvo, alebo hovorili jste o tom v příprave? Já si myslím, že ta situace se sklidnila po té, co vlastně začalo vyšetřování, že i fanoušci museli vědět, že přestřelili a určitě to nebylo o tom, že by jsme dneska šli do zápasu s něčím, že někdo se bojí na zápasu kvůli fanouškům, to určitě ne. My jsme věděli, že lidi dneska přijdou a pokud prostě jim je vtáhneme do zápasu, takže nám začnou fandit, ale že bychom tam mysleli na to, že na nás bude někdo střílet, to jsme určitě nemysleli. Takže teraz půjdete pokojně domů? Pokojně, já bych šel pokojně, kdybychom měli 3 body, no, takhle ta situace nás trápí dvakrát víc, že prostě body nejsou a nedaří se nám z toho zvednout, že pokojně co zničili jsme k lidem asi určitě, ale směrem k tomu, kde jsme, tak určitě ne. Otherwise you can sleep in my apartment. It's not necessary. Ešte by som na Agrára, či bol súvislo striedanie Sesaja s tou žltou kartou, ktorú mal predtým a dostal sa do viacerých takých pozícií s rozhodcom, alebo či to bolo teda na dopade? I was afraid that he should take a second yellow card. Mal som sa, že by mohol dostať druhú žltú kartu. Dobre, ďakujem pekne. Sú otázky, či to bola posledná. Tak pekný zvyšok večera a aj víkendy. Dovidenia. Ďakujem.